Tak ahoj, vítejte u nového videa. Já jsem si dneska pro vás připravila pár tipů na knížky, co jsem teď četla nebo se chystám se číst, a na pár seriálů z Netflixu, který jsem viděla a nebo momentálně koukám. Tak asi bych začala těma knížkama. Takže jako první tady mám tu knížku od Stephena Kinga, holčička, která měla ráda Toma Gordona. Je to zajímavý čtení, je to hezký čtení, ale ten konec mě trošku zklamal. Vím, že to je, on píše takový spíš jakoby sci-fi nebo fantasy, ale ten konec byl takový... Zklamalo mě to, no, trošku. Tak, pak druhou knížku tady mám, ta druhá, od Joy Fiendlingové, omlouvám se, jestli to říkám správně, to je její příjmení. Tahle knížka se mi hodně líbila a je to taková klasická četba, není to nic náročného, je to spíš takový odpočinková knížka na večer. Takže to bych doporučila. Tak, momentálně čtu Dobře mi tak od Radky Třeštíkové. Je to taková česká klasika o malíři, který prochází svým životem tak nějak, jak se mu zlíbí, a uvědomuje si pár věcí, které udělal špatně, ale vlastně si za to může sám. A pak tu mám klasik, kterou už teda asi všichni četli, já jsem ji teda četla až teď, a je to Hana od Aleny Mornsteinové. Tuhle knížku jsem zhatla. To bylo úplně neskutečný. Čte se to samo, ten příběh je zajímavý, není to nudný, nejsou tam nudné pasáže, prostě všechno navazuje na sebe, i když je to vlastně o třech generacích. Je to prostě super knížka a třeba Alenu Mornsteinovou mám opravdu ráda. Stejně tak mám od ní, jsem četla ten Hotýlek, myslím, že to je od ní, a ten byl taky výborný, taky jsem to přečetla hned. Zajímavý čtení, nemáte tam hluchý pasáže, furt se tam něco děje, takže to můžu taky doporučit. Pak tu mám ještě jednu od Radky Třeštíkové, Bábovky, to už taky asi všichni četli. To je taky výborný. Zase je to 12 žen, 12 osudů propojených v jeden román. Taky super, čte se to rychle, není to náročný, je to taková večerní pohodová četba, u které člověk nemusí moc přemýšlet a hezky vás to uspí. Poslední knížku, kterou tu teď mám, je Hoteliérem na střeše světa, 5 let v Tibetu od Aleka de Suer. To je výborná knížka, měla jsem ji pušnou od mamky a je to vtipná knížka, zasmějete se, je to zase, není to nic těžkého, je to podle skutečných událostí, prostě je to hrozně fajn a člověk si uvědomí, že prostě, nebo zjistíte, že opravdu my jsme Evropani a Tibet je úplně jiný mentálně, chováme se jinak a prostě oni jsou takový a nezmění se. Prostě se nezmění. Takže to bych taky doporučila. Pak tu mám tři knížky, které mám doma, ještě jsem se k ním nestihla dostat, protože moje pravidlo je dočíst jednu knížku a pak se pustit do další, protože kdybych to furt tak jako míchala dohromady, tak bych asi ty knížky nikdy nedočetla. Takže jako první tu mám od Patrika Hartla Prvok, šampon, tečka a Karel. Na to jsem zvědavá. Mělo by to být tento román, vypráví s vtipným nadhledem příběh čtyř kamarádů, kteří si 20 let po maturitě zkusí položit otázku, jestli žijí opravdu tak, jak chtějí, když jim bylo 18. Tak na to se těším. A jako druhou knížku tu mám od Aleny Mornsteinové Slepou mapu, na to se taky moc těším. Jsou to zase tři ženy, tři generace, jedna rodina a mnoho životních zvratů, traumatu a tajemství. Takže na to už se taky moc těším. A jako poslední tu mám knížku Tatar s Osvětimi, román podle skutečného příběhu od Heather Morrisové. Tak na to se už moc taky těším. Jen bych chtěla říct, že tady ty knížky, co jsem vám tady ukazovala, jsem přečetla během asi posledních 4 měsíců a dlouhou dobu jsem nic nečetla. Ale zpátky jsem se do toho vrátila a jsem hrozně ráda, úplně tak jako na oddechový, na večer, prostě mám to ráda. Člověk si vždycky lehne s tou knížkou, vypnete, nemusíte nic řešit, je to fajn. Tak a teď se přesuneme k seriálu. Já jsem si tady vzala telefon a mám tu asi
4, 6. Mám tu 6 seriálů, který na ně jsem koukala nebo na ně koukám a myslím si, že stojí za to se na ně podívat. Tak první tu mám Příběh služebnic. Na ten jsem teda nekoukala na Netflixu a myslím, že tam teda ani zatím ještě není. Jak málo stačí k tomu, aby se země změnila na úkor někoho, co chce někdo něco změnit, i když vlastně celý tý zemi to vyhovovat nebude. Na nějaký jiný systém, na jiný režim. Pak druhou tu mám F1. Je mi jasný, říkáte si jo, F1. Je to výborný seriál, je to podle skutečné události, hrajou tam skuteční vlastně řidiči, manažeři, majitelé, projektanti. V těch stájích je to výborný, vidíte vlastně osudy těch řidičů, jak vlastně se k tomu dostali, jak ty manažeři se k tomu dostali, jak vlastně co všechno trvá k tomu postavit tu Formuli 1, co se týče financování, dopravy, kde to všechno je. Výborný seriál, myslím, že to ani neměl, má to snad 2 série po 8 dílech, stojí za to opravdu na to se kouknout. Pak tu mám Elite, jo, to je vlastně německý seriál na Netflixu. Je to něco na způsob super drbny. Z začátku jsem si myslela, že je to taková blbost, ale po pár dílech zjistíte, že vlastně jo, na to chci koukat. Je to takový odlehčený, není tam nic šíleného, i když samozřejmě jsou tam zápletky, aby to bylo nějak zajímavější. Hraje tam pár herců z La Casa de Papel, z Papírového domu, který bych vám taky ráda doporučila. Ten jsem teda neviděla celý, myslím, že jsem viděla první 2 série, třetí jsme nějak nedokoukali zatím ještě a nedostali jsme se k tomu. Pak další tu mám Neuvěřitelná, to je bohužel smutnější příběh dívek, co byly znásilněny a vlastně o tom, jak americký systém není propojený mezi všema těma státama, tak aby vlastně ten pachatel se dokázal najít i mezi těma různými státy. Pak tu mám Narcos, úžasný seriál, viděla jsem každý díl možná snad 5krát, je to vlastně o Pablo Escobarovi a DEA, vlastně jak ho v té době chytali, je to vlastně i z té doby udělaný, takže to není úplně jakoby nově udělaný, novější verze, ale trošku jakoby zastaralá, super, můžu doporučit. Hrajou tam super herci, je tam i ta španělština, je to takový autentický prostě. Myslím, že si to opravdu člověk zamiluje. Tak a jako poslední tu mám Kalifát a to je švédský seriál a já jsem teda na něj koukala v originále ve švédštině, myslím, že to stojí za to, protože to, co jsem slyšela, tak když to, na to koukáte v angličtině, tak je to nadabovaný těma švédskýma hercema, že to úplně nestojí za to a zase oni nemluví tak rychle na to, aby se ty titulky nedaly zvládnout v dnešní době. A je to seriál, který jsem dokázala asi za 2 dny zkouknout. Agato? Tady odvedle. Pes. Je to úžasný seriál, brečíte, máte pocit štěstí, smějete se. Smutný na tom je to vlastně o tom, že jak se verbujou arabské dívky ze Švédska do arabského světa. Vlastně jak to vidí ten luxus a jakoby vlastně všem to tam zažijou, jak to tam bude super a vlastně když tam pak přijedou, tak ono to vlastně tak úžasný tam není. A to bude asi všechno. Jo, je to všechno. Já si myslím, že to stačí. Jsou to fakt seriály, které jsme viděli, nebo viděla jsem za posledních vlastně asi 5 měsíců. 5 měsíců. Takže to není nic extra, ale zase nesmíme všichni pohltit ten čas jenom koukání na Netflixu. Já myslím, že i důležité je něco si přečíst. Takže budu ráda, když mi jdou do komentářů, napíšete nějaké knížky, které by zase vy jste mi doporučili. A uvidíme se u dalšího videa. Budu ráda, když mě začnete sledovat na mých sociálních sítích, na Instagramu nebo na blogu, popřípadě tady na YouTube. A budu ráda za odběr, anebo za like, nebo za komentář samozřejmě. Tak mějte se hezky a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!